Ciao, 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 Dneska tady máme Ask o něm, oni, sorry. Víte o ní, pokud mě sledujete na Insta, pokud ne, tak mě tam dejte follow. Nebudu o ní říkat vůbec nic, protože se k tomu určitě dneska dostaneme podle otázek, že jo? Au. Jenom co vám řeknu, tak je to, že dneska je to 8 dní, co jí máme a 7 dní, co je u nás doma. Já to nechci nějak dopodrobně rozebírat, ale bylo to narychlo a prostě první den byla u babičky, jo? Takže dneska je to týden, dneska je neděle a je to týden, co je u nás doma, jo. Tím, že dneska opět, jelikož jsem v masce, takže mikrofon bude opět úplně na houby, protože to točím mobilem. Já už vám minule sliboval, že až budu mít mikrofon, tak to bude lepší, ale problém je ten, že abych se vám přiznal, jsem moc línej si ho objednat, takže když slibuju, že až budu mít mikrofon, tak to bude lepší, tak tím myslím, že to bude lepší, až nebudu línej. Nicméně, my to nebudeme zdržovat a... Nebudeme to zdržovat, vrhneme se na otázky. Opět tady mám druhý mobil, takže když se to bude sekat, tak to bude Big F. Takže to bude velká sranda jednou rukou, to jako taky. Jdeme na první otázku, která je od Dandalfa. Hej, zůstaň tu, zůstaň v záběru a můžeš si hrát s Mikim, to je taky možnost samozřejmě. Dolů nepolezáš, pacan, prosím tě, tak. První otázka je od Dandalfa, jak dýchá na Neptunu. A musím se přiznat, že jsem jí na Neptun ještě nebral, takže jakože úplně nevím, no. Jak vychází s ostatníma členama domácnosti? Se mnou dobře, jak můžete vidět, naprosto úžasně, jenom mě to chce někdy sežrat. Se segrou taky dobře, s mamkou taky dobře, s taťkou taky dobře, trošičku problém je Charlie hold, no. No, vrč, prosím tě. Jak se skamarádil s Charlie, jak jsem říkal, úplně spolu nevychází, protože ona si ho chce očmuchat, a on se jí Charlie bojí, že jo, takže on to dopadne tak, že ona si ho chce očmuchat, Charlie se jí začne bát, takže začne utíkat a ona začne utíkat za ním, že jo. Jaké má jméno? Jmenuje se Minnie. Jmenuje se Minnie a má ráda plyšáka Mickeyho, takže to je skvělá souvislost naprosto. Jaká je to rasa? Jaká je ta druhá? Kříženec. No, jezevčík? Jo, Yorkshire. Je to kříženec Yorkshira a jezevčíka. Já popravdě donedávna jsem tam toho jezevčíka vůbec neviděl, ale jako v poslední době ho tam i vidím. Koukejte, jo, pojď sem. Help me! Help me! Co tam vidíte vy, napište to do komentu. Bude mít svůj IG, to je otázka, na kterou jsem přemýšlel. Pokud na tomhle videu dáte 400 lajků, tak ji založím Instagram. Odkud pochází? Jestli z Neptunu, je modrý. Jak můžeš vidět, posud sám. Vidíš, že je modrá. Máš ho rád víc než Charlieho, no tak to teda jako nevím, no zatím. Že zatím je poměrně zlobivá, ne, není samozřejmě, ale spíš jde o to, že já nechci jí mít moc, jakože radši než Charlieho, protože Charlie mi připadá trošičku smutný. Ačkoliv mi všichni říkají, že to kočky takhle neprožívají, teda mamka hlavně. Tak mě jeho prostě líto, jo, protože si teďka všímáme hlavně jí. Je pejsek zdravý, hodný a šťastný, zdravý je? Hodný taky a šťastný taky. Hraje Minecraft, jako reálně jsem si chvíli říkal, že udělám stejný joke jako ve videu s Charliem a nakonec jsem si řekl, že opakovaný vtip není vtipem, takže to se... Kdy se narodil? Narodil se 10.3.2021. To znamená, že se narodil dva dny před mými 14. narozeniny. Je to kluk nebo fenka? Podle jména Miní jste určitě zjistili, že je to kluk. 100%. Ok, a jelikož mi furt zdrhá z nějakého důvodu, protože tu je segra ještě, jo, a já jsem přesně doufal, že se tohle nestane, že nebude zdrhat za segrou. Takže já si ji naposledy vezmu na to video, chudák, já vím. Tohle by bylo z videa všechno. Doufám, že se vám líbilo, protože už tady jsou ani žádné další otázky.
Dneska, vlastně já jsem zapomněl, dneska tady dejme 20 lajků, protože 10 lajků minule jsme zvládli, takže dneska tady dejte 20 lajků. Já se s váma loučím a u dalšího videa čus. Mě nejpad se rozloučit s divákama. Pojď, řekni hav. Vííííí.